Pro mě asi jako největší zážitek bylo to, že jsem byla poprvé v Africe a hned to bylo ne, že přesně jedete do Livingstonu a jedete na safari se podívat na slony, ale jít se podívat vyloženě na takovou tu Zambii, echt vesnickou Zambii. A tam mě překvapilo, jak vlastně špatný to je, protože člověk to vidí z dokumentu. Třeba se díváte na dokument, na objektiv například a tam to vidíte, ale je to přesně jak když jsou nějaké katastrofy, že vidíte, že někde je povodeň, ale když pak vidíte povodeň, tak je to něco úplně jiného. A to vlastně bylo asi to nejsilnější, vidět to naživo a fakt to zažít a myslím si, že se to jako podnesu do konce života, že to byl fakt jako silný zážitek. Já jsem asi trošku zatížená na ty děti a je to prostě asi takový to nejsilnější i pro člověka, který na ty děti zase tak zatížený není, ale ten boj s tou podvýživou mně přijde, že má velký smysl, protože je to tady velký procento a když jsem viděla vařit ty maminky, člověk v tísni učí ty maminky dávat tam všechny živiny, vitamíny z toho okolí, co oni mají k dispozici. To mi na tom vlastně taky přijde super, že nikdo nepřijede a řekne jim tak, tady něco máte, ale oni to pak vlastně neseženou, je taková jako jednorázová pomoc. Tohle je dost udržitelný a to mi na tom přijde fakt skvělý. A byl to fakt silný moment vidět ty mladý maminky s těma dětma, ještě když ty děti prostě jsou takový jako špinavý, už mudlaný, ale vlastně hrozně šťastný a veselý, tak to bylo fakt pro mě asi úplně nejsilnější. Já asi úplně jako nesouhlasím s tím, že nejdřív si máme vyřešit problémy jako v zemi a pak až pomáhat těm ostatním, protože nikdy prostě nebude úplně všechno stoprocentní, prostě není to možný a myslím si, že je fajn pomáhat zemím, který jsou na tom daleko, jako daleko, daleko hůř a řeší daleko horší věci a myslím si, že je to fajn a hlavně člověka to nevytrhne prostě poslat třeba měsíčně 100 nebo 200 korun, pro ně je to málo, ale pro ty lidi je to strašně moc, protože stovka je tady 50 kvač a to, ty lidi v té vesnici jako tam prodávají, třeba pan vypěstuje rajčata a prodá obrovskou mísu prostě za 20 kvač a pro ty lidi je to fakt strašně moc a možná si to lidi neuvědomují a to je i důvod, proč já jsem chtěla jakoby jet s člověkem v tísni, protože já jsem si to neuměla představit a věřím, že hodně lidí, kteří mě sedou, taky ne. A z reakcí, co mi chodilo, si myslím, že to fakt jako fungovalo a hodně lidí se nad tím zamyslelo a psalo i plno studentek, kteří taky nemají prostě hodně peněz, ale koupili třeba skutečný dárek slepici, což jsme taky navštívili, že jo, když člověk tísně daroval slepici s kohoutem. Takže to mi přišlo super.